Čau, vítejte u hry Movie House, Film Studio Tycoon a jdeme se podívat, co v této hře můžeme dělat. Jinak před x lety, pokud jste zaznamenali, tak byl Movie Tycoon a ten nebyl zase tak špatný, tak uvidíme, co bude tady. OK, Company. Scarp Studios. Tak dáme to asi takhle. A nějaký logo pěkný. Ten tučňák je dobrý. Aha, ten tučňák je dobrý. Necháme tučňáka. Jdeme na to. OK. My najmeme scénáristu. Všichni chtějí desítku. 10, 5, 8, 5, 5, 10. 10, 5, 7, 6. Ty krása. Tak asi tohle ne. Kreativní, to je kreativní. OK. To jsme měli. Režiséra najmeme. Tak. Koho? 9-9, 9-5, nebo 7-7, tyjo, to 7-7 to není zase tak špatný. Nebo 8-6. Dáme 7-7. Tak, to bychom měli. Producenta. No, režiséra mám, ale. Tak, OK. Co jako jdem točit, jako. Já nevím. To asi nic. Research. Jo, tady můžeme vybrat horor, nebo... Já nevím, jako jak mu jako zadat nějaký plán. Tak asi tady musíme. Tady máme 0. Jo, zaměstnanskou, jo, aha, new script, jasný. OK. Tak dáme něco tajemného. Tajemný les. Continue. Máme to standardní. A nebo... A tak dáme tohleto. Tam dáme tohle rouse. Uvidíme. Jdeme to, můžeme to urychlit. Tak. Můžeme vstoupit na festivaly? Jo, jasný. Ale zatím nemáme žádný film, tak jako... No jako co? Jo, dobrý. Tak. A dáme to ve vlaku. Zlodějíček bude hlavní hrdina a nepřítel bude... Dvojitý agent. To by mohlo být dobrý. Jsem zvědavej. Jinak máme pořád 121 tisíc dolarů, což jako není zase tak špatný. Musíme zaplatit samozřejmě zaměstnance. Tak co tam máme? OK, 5-5. Žáký střed. Tak jak to vypadá? Já tady můžu to distribuovat, nebo jako? Můžeme na festival, festivaly máme zavřený. Tak asi zkusíme napsat teda nový film.
Máme western. Klidné město. Dáme to delší, aby jsme mohli mít jako víc času na to. Mě by zajímalo, jestli tady jakoby vytunit. Tak, small town, jasný. Hrdina bude... zabiják. A... máme tohleto lesní nějaký... critters. Tak uvidíme, jak to dopadne, tenhle ten film. Právě jdem do jakoby dolů. Já se podívám, jestli tady... Mám jakoby dva filmy, jako... Jo, jasně, to musím asi natačit, ne? Nějak jako... Jo, jasný. Tajemný les. Continue. Jo, short film. Jo, tak já můžu udělat jen short film. Budget jen na short film. OK, my máme tohle. Uvidíme, už natáčíme. Tak uvidíme. Scénář je complete. Hezky, 7-7, 7-7, dobrý, tyjo. Ale jo. Není zase tak dobrý, to není zase tak špatný. Tak co, já nic jiného nemůžu. Jo, aha, tady můžu nějaký použít nějaký názvy. Tak dáme mystery. Můžeme oba dva, ne, mystery. Cesta se to bude jmenovat jenom. Tak. Máme to takhle, dáme tam tady toho. Tak. Jo, tady chci něco doplnit. Tak. Máme tam kolik. Takže na herce můžeme dát, já nevím. Ty dáme 25 tisíc jenom. Jako. Nevím. Tak, kde se to bude odehrávat? Bude postapokalypsa. Hrdina bude veterán a nepřítel. Jo, tady je experiment, který nevyšel. O, to může být dobrý. Tak. Jo, tady je zase něco, tady máme. Tak. OK, 11, 7, 12, 8. Já, to je dobrý, ale ne, tyjo. Já nevím, jo, kolik má fanoušku. Tak dáme tu koru teda, no. A asistent si bude dělat tady... Počkat. A asistent bude Gilbert tady a je to. Tak uvidíme. Tyjo, mám 44 tisíc mínusu. Jsem zvědavej, kolik mi to tam vynese ten film, protože jsme na tom dost mizerně potřebujeme prachy. No tak můžeme mu přihodit nějaký prachy nebo co? Jo, můžeme, no jasný. My jsme ho motivovali. Já se 7-7. Tak. Použijem nějaký... Tak. To necháme... Jako má nějakou energii. Jako necháme napsat nový skript. Western uděláme.
dlouhý... Dlouhý, nevím. Dlouhý... Já nevím, to je blbost. Stříbrný kolt. Tak dáme long. Máme tam toho. Máme jedině tohle. Tak uvidíme, kolik mi to vynese. Ale dobrý asi ne, 12-10, ne? Jsou nějaký prachy za to? Můžu vstoupit na festiák, jo, dobrý. Enter. Dobrý. Tak, a tady nastavíme. Tak, tohleto. Tak, a lane bude... Tak. Tady ty budeš dělat zase nový film. Tak, produkovat. Klidné město. Tak, tady bude režisér, jasný. Teď jdeme jako do mínusu, potřebujeme nějaký prachy asi. A jako kdyby to jako vynesl nějaký prachy, ten film. Můžu tady nějaký ten žánr vybrat? O, jsem... Sakra. Dobrý, jo, jasný, tady máme nějaký pointy. Ano, tady to teďko nemám, dobrý. Já mám jenom... Já dám 40 tisíc, jo. To je pro do minusu, ale ne. Tajemný les? Nice. Máme tohleto? Nebo tady prachy na ruku? Jo, dostal jsem... Haha, nice! To je dobrý, že to udělá ty plakáty. 7 z 10? 8 z 10, tyjo. Nice! Tak Bčko dobrý, jako. Jo, jasný, takže... Vlak dobrý, ale... Jinak tohle to jako nic moc. Osm. Máme zlepšení. 9-9 dokonce. Hezky. Leading tady dáme. Máme, musíme tady protlačíme ty type 2 hvězdy. Tady můžeme nějaký, není jiný festiák? Jo, tady se koukneme, jak jsme dopadli. OK. Jak jsme dopadli my? Jsi moc nějak, ne? Já myslím, že takhle to musím dát vystrubovat. Jo, ještě ne. Já bych ho poslal na dovolenou možná. Jo, já můžu, jasně, já můžu vytrénovat, jasný. Manažovat. Jo, jasný, dobrý. Tak, dobrý. Co jsme měli? Už nemám, aha, dobrý. My jsme mohli poslat na trénink.
On má, jo, tady to, ten craft by ho mohl trošku něco naučit. Nemám toho experta. Tak. Myslím si, že to je dobrá investice na experta vždycky. Ten trénuje teďkon. Tak. Cesta skončila. 12. Charaktery dobrý. Tady trošku boostnuli to. Jo, tu cestu teda budem... Tak. Máme Open filmový festival. Dobrý, vstoupíme tam tady s tím filmem. Tak teď tady dáme 10 desítku. Já nevím, proč nemůžu ten delší film. Aby jsme tam prostě byli mít, aby jsme to měli prostě lepší. Tady se nám zase můžeme tady zase něco boostnout. OK, crew management. To nevím, co to je. Jo, aha, jasný. Scouting ve městě, budeme scoutit. Tyjo. Casting. 40 tisíc tam. Tak. Pošlem ho na dovolenou. Teď jo, já tam chci, aby tam šel prostě tady ten festival. Já jsem tam zařazený. A ten bude za jak dlouho. OK. Jak to? Nechápu. Dobrý. Tak, jdeme na ten film teda. Leading. Tak a... Když jsme tam dali, dáme tam tady ty dvě ženský. Tak. A můj film ne, jo. 621 mám dolarů, dobrý, tak to je fakt bezvadný. Tak. No to takhle na prachy, ať máme. Cesta, aj! Aj, no, průměr, no. To je zase minus minus, no. Jo, všechno špatně, tyhle, toho filmu. Ach, jo. Náklady jsou v červených číslech, jak nejsou v červených? Já nevím, jak... Jo, dobrý. Tak, jo, dobrý, tak mu dáme... Už ho trénou zase nějaký pointy nemám. Takže jsme mu dáme new script, dáme komedy. Velký dlouhán. Tak. Dáme ho jeho, má 14.20, takže už by to mohl být nějaký pořádný. Tak, tady si claimneme.
Kdyby už to bylo hotový? Co tady jde kliknout? Produkce je kompletní. Brý! Bychom to mohli dát distribuovat. No je to za těch 25 tisíc. Jo, tady vybereme. Takhle, tady to, to bychom mohli. Tady bychom se zase mohli přidat nějaký festiák. A to už jsem měl asi, ne? Ne, neměl stříbrný kolt. A všechno zase mi ve minus, ty jo, zase. Ach jo. Máme velký dlouhán, jo, aha. Magická škola, jasný. Superhero. A super... Superhrdina a superpadou. Tak dobrý, tak jako... Uvidíme, jak nám to pomůže. Bychom mohli taky trošku vytrénovat. Máme ten budget, aby jsme měli lepší. Co jsme tam? Jo, Bčkový filmy, dobrý. 15 tisíc za to, kolik má kreativitu. Okay, tak bychom mohli trošku zlepšit jeho kreativitu. Uvidíme skript kompletní. Ty krásu, 17.17, tohle to bude fakt jako dobrý film. A on je vtipný, on fakt nemůže produkovat film, když je v tréninku prostě, no. Děláme tady v továrně, někoho najmeme. Tady máme další dva body teda. Tak. Kdy se blížil festiák nějaký? To se nám otevřel festiák, ale nemáme. Nemáme ten film natočený do toho. Nevím, jestli má nějaký points. Jo, mohli bychom mu taky dát teda trénink. Studio můžeme upgradeovat. To nemůžem zatím. Co potřebujeme teda? Jo, jasný, dej se můžem... Teď si můžeme odemknout ty. Ale jako tady to vůbec nechápu. Jo, nemáme žádný na unlock. Takže to jako asi nic. Ok, jak mám nějaký plot cards? Nemáme, a tam vidím nulu. Kašlem na to, jdem... Chci produkovat film. Velký dlouhán. Tak, máme to dlouhý film. No, režisera mám jenom jednoho, takže to bude jednoduchý. Tak. Tak můžeme vstoupit na ten festiák, teda ještě ten film nemám natočený. Tak. Máme 50 tisíc casting. Máme 10 tisíc mínusu, dobrý no. Jo, lokaci, dobrý, máme. Máme novou lokaci.
kde můžeme filmovat. Jako popravdě nevím, ale... jestli nám to jako k něčemu bude. Jo, jasně, tady, takže... tady to a dramatický ještě. Tak, máme 5000, takže fakt výborný rozpočet. Máme tam tady ty dva, ty musíme prostě protlačit. 3000. Ty krása. Jo, máme nějaký prachy, dobrý, desítku dostaneme teďkon. Jo, tady máme, jo, fanoušky. No, nula. Nula mám, aha, tak nic. Tak co, jo, by to už bylo? Jo, ne, není, ještě. Krása, já to nenatočím. Tady to ale očekávám, že to bude pecka ten film. Jak je na tom? Potřebuje na dovolenou asi. Jak je na tom tady ten train? 15 000 nemám, ale... máme mu tady. Tak pojď. Dobrý, takhle jsme vybrali ty lokace teda. Teď doufám, že to bude dobrý. Třeba by to mělo úspěch, protože jinak jdu do háje. Už jsem v mínusu. Už jsem v mínusu do pytle. Já nevím, jak dlouho můžu být v mínusu. Tak. Doufám, že to udělá aspoň tyho půl míče. Protože takhle jinak jako dobrý. Produkce. Dobrý, 20-20, to je dobrý. Když jsme se dostali do plusu, jdem distribuovat tady ten film. A jo, vyberem tohle, to je dobrý. To jsou ty práva a tady je procento jenom, jo. 360. Zkusíme tam to. Se podíváme. 8 z 10. 4 z 10. Ty krásu, to bude propadák. Takový dobrý film. B minus, B A plus. Tak jo, no. Ach jo. Kolik tam mám filmu? Klidné město. Necháme to ten dlouhý film, jasný. Tak necháme nějaký nový skript. Komedie. Relikvie. Tak, ale nikoho jiného nemáme. Tak. Jo, ale 200 000 nám to vyneslo, takže... jako asi dobrý, ne? Docela. První víkend jako docela to nabombilo. Banka, hrdina bude... clown. A... clown a šílený dítě, to jako, nebo ďábelský dítě, to musí být dobrá kombinace, to se musí
každému bavit. To musí každýho bavit teda. Dáme lepší dubbing, teda dáme lepší rozpočet na casting. A vy se koukneme, tady nám to, co by nám to mělo odemknout. Tak. Leading, tak. Já tady mám vytuněný tady ty lidi už. 16, 11, 14, 10. Ne, Kola Vargas bude a... Máme tady tu. Vidíme. Tady je lepší prachy. Tak. A komedik, romantik. To ne, a cool. Nevím, co mi to vytvoří. Už se to dá vůbec něco vytvářet, nevím. Nejde. Tak. Když se koukneme, skript byl dokončený. Dobrý. Hezky! Speciální efekty, dobrý. Jak jsi na tom? Jeď na dovolenou. Jako šťastný nebo jako co? Jsem mu zvednul plat. Tak se podíváme. Jo, tohle to uděláme takhle. Podíváme, jestli můžeme vytrénovat nějak. A mu tohle toho mu dáme zař. Ne, tohle nemůžu teď vlastně vytrénovat. Ono se mi to změnilo, ne? Je, to je ten... To je jenom... průběhu toho filmu, aha, tak nic. Dáme ty expertizy. Tak. Studio upgradey máme nějaký? Ne, nemáme. Všechno je... Jo, ale teď máme ten. Máme point jeden. To se všechno dva ty. Ah. 19, 19. To je jako dobrý, ne? Tak. Dobrý, to tam, to bychom tam měli. A tak distribuujeme tady klidný město. Jo, to jsou distribuující práva, takže dáme procenta jenom tady pro kina. Protože jinak, kdyby jsme prodali úplně celý práva, tak jako... To není dobrý. Ale ty, se mi hrozně líbí, jak to dělá ty krásy, ten Daily Times, to jsou takový šmejdi. A plus, B minus, já prostě A plus, B minus, tyjo, a to je úplně nějaký kombo. To jsem zase něco natočil, tyjo. Ach jo. Relikvie, tak. Dáme to delší, já si myslím, že pořád to delší je lepší. Dáme velký rozpočet, uděláme. Tady jdou hledat novou lokalitu. A ten by mohl napsat nový ten skript. Jo, akční film. Smrt. Smrtící panda. Tak, smrtící panda.
Tak, jdi na to. Máme 70... Dáme rozpočet, dáme 250 tisíc. Takže to nemám, nemám prachy. Dáme 100 tisíc. Máme tady ty, a máme tady management fanoušků. Protože jako plus minus, minus dva. Jo, tady. Máme tohleto teda. A máme tady ten profit, OK. Leading bude mít tady ta ženská. A supportitý bude tady ten borec. Když se podíváme na festiák, jak jsme dopadli. My jsme ani nedopadli nějak, no. A nemáme žádný film aktuálně. Tak, tak jdi na to. To ne, to se nelíbí. Pohádkový svět. Ne, to ne, to je blbost. Galaxy, máme vesmírnej. Android. A... To bude nějaký tyjo, vetřelec nebo něco takovýhle. Jo, takhle, dobrý, jak to bude dobrý, protože... Na to mají pozitivní ohlasy lidi. Tak, je to prozkoumat. Nějaký ty karty nemám. Jo, to mám jasně, to mám, tady to mám otevřený, 27. Tak. A je tady nějaký jako úplně soupis těch filmů, jak vyšly a... Že první film, já tady ani nemám film nějaký. Jasný, no super. Kujíme, skript byl kompletní, smrtící panda. Nice. 3027. To bude dobrý tohleto, to bude dobrý. To bude dobrý film. Má to být komedie, jo? Máme vysokou školu. My jsme mohli poslat další skript, aby udělal. Adventure. Ztracen džungli. Tak, máme to úplně dlouhý film. Tak. Uvidíme. Jak to pomůže, můžeme vstoupit na festiák nějaký? Nemáme žádný film. Tak. Takže nastavíme, jasný, když jsme v džungli, jak jsme v džungli, ne? To bude, to je... Jo, jasný, to bude jak King Kong, to je jasný. Jako, nemůže to být špatný prostě. Tak, ještě tady, ať tady najde ještě něco jiného, ať máme víc lokací, kde můžeme natáčet. Já nevím, jestli, já nemám film zatím, stihnu snad, kolik, jak dlouho začíná, 79 dní, dobrý. Tak, film dotočený. Tak se podíváme, jaký to bude mít rating. A dobrý. 30-30. Oh, dobrý, nice. Já teďkon udělám to, že do toho investuju fakt všechny prachy. Budu ho distribuovat, jasný. Jeden míč, jo. 1 milion, jo. Nice. Máme to tohleto. To je otazník.
No tohle to asi. Tak uvidíme. 3 z 10, jo! Ty krása, to bude Elfragora teda. Dčko, Dčko. Ale mám aspoň 1,5 míče, no. To je teda... No, tak to nevím teda trošku. To to trošku nevyšlo. No, nevím, čekal jsem, že ten film bude mít větší úspěch teda. Kolik má tady ten, se pívám, kolik má 2. Co mi to tady přidává? Tady to. Tak. Našli novou zase lokalitu, to je super. Pošleme zase dál. Tady máme další fans. Máme 9000 fans, takže můžeme si tady najmout ty bonusy. Aby jsme měli víc fans. Tak, market control. Tak. Tady můžeme investovat. To nemůžeme, dobrý, výborný. Ztracen džungli nebo smrtící pandu, tak smrtící pandu. Máme to úplně, abych to, no, necháme to už to si s ním nic neuděláme. Tady taky nic neuděláme, dobrý. Tady se nedostaneme, tak bychom mohli dělat nový skript. No tady mám 2K. Tak. Dobrý. Ve vesnici ještě, ať tam něco najdou. Máme takhle, jeden míč. Máme casting, dobrý, za míč. Tak doufám, že to bude někdo pořádný. Nějaký pořádný herec. Dobrý. A jeho supportího. Tady ty dva, tak to bude úplně peska. Bych s tím skriptem bych počkal asi. Můžeme tady investovat teda? No, to nemáme prachy. Jasný, tady můžeme investovat a budeme dostávat měsíčně 11 000, jo. Nice. Tak jo, no. To se asi vyplatí. Jo, my máme nevyužitý ty, jo, nevyužitý. Tak pošle na dovolenou, ať si odpočine. Ty asi něco objevili, to je super. Ještě jděte do té továrny. Tak. Je to akční film, takže dáme tady chatičku. Jedna ze dvou. Ne, dáme tohleto. Tak. Tak uvidíme, jestli nám to vynese nějaký prachy. Uděláme na grafy, tady jsme vydělali hodně moc. Já nemám žádný film asi na to aplikování. Tak, ještě ho můžeme vytrénovat nějak? Má něco?
Tady to bychom mohli dát. A je happy? Je happy. Žádný film na distribuci nemáme, takže film dokončený. Smrtící panda. Ty krásno, tohle to musí mít úspěch, ne? Tak. Tak, a dáme ho, takže jsme ho přihlásili na festiák. Tady všechny práva prodám, jo. Dáme ho sem. Tady to pořád jakoby nechápu. Tady ty dostanou všechny, tady ty dostanou jenom do kin. Mrtící panda. Ne, to bude sračka. Ajaj. Pardon. Ty kráso. Ale jo, B minus... Já nevím, ty. Nebudem to svádět na fanoušky. Teda na herce. Ach jo, mám tam ztracen džungli. Máme dlouhý film. Tady udělám nový skript. Akční. Děsivé dědictví. Tak, to by bylo dobrý. Necháme to skvěle na té stovce. Tentokrát. Jo, máme zase nějaký claim. A... Když se podíváme, jsme dopadli na tom festiáku. Asi blbě. Ale nejsem tam, jako. Tak, co to má být? Akční, jo? Tam bude Alien. Policajt. A vetřelec. Tak, co tady máme? Máme Ačkový ty, jo? Za pět míčů film, to jako... Ale počkáme, než ty bonusy využijeme. Jo, tady to nemáme. Jo, mohli bychom, až budeme mít další, tak... tady můžeme investovat. Tak. Jsem to nějak půl míče do háje. Do něčeho. Tak uvidíme skript. Dobrý. Dialogy. Leading. Ačko. Ačko. Dobrý, máme na to prachy. Chci ten ještě zrychlit. Že nějak... Mám 83 tisíc, dobrý, ale... Jo, tady máme nějaký ty, nějaký points. Produkce stojí o 2% míň, to je dobrý. Aká power station. Jdeme ještě do toho. Jasně, tam můžeme dát další props, který bychom mohli tady nějak vyrobit. Jak ho jako vyrobím? To nejde. Nejde mi to vyrobit. Tak. Jo,
za těžký prachy tady to, ale můžeme udělat no, nemůžu na festiách teďkon. Počkám, než to půjde do kin, než to produkujeme. Tak. Já nevím, co je teďkon? Tak něco to dělá! No to nemohlo dělat nic, tak... Sakra. To nevím, co jsem vyrobil. On asi ten člověk... Hired Grief. Tak. Nebo crew teda. Za 250 tisíc. Tak. A co to má být? Sacen džungli. Kanion, jasný. Dobrý, tak takhle. Taká to továrna a poušť. Ještě se kouknu na ty investice, co bychom mohli. Teď dostáváme nějakých pár tisícovek měsíčně a že jich mohu nabrat jiný, a on je dobrý, já bych vám to nechal. Tak. To já jsem měl já spíš něco jiného, ale nevadí, no. Tak mu dáme training. Jo, tak to ještě. Tak. Jo, experty. Kniha smrti, jo? Lol. Komedy, cool, romantický. Tak uvidíme, co to bude za film. Tady toto háže úplně jako neskutečný jako ty, a pak to bude sračka nějaká. Dáme to do těch 13. Budeme prostě... A dáme to... Dáme si tady ty všechny ty boosty na ty fans. Tak. Ten tak. Tady vytvořte mi nějaký věci, rychle. Děsivé dějství. Já jsem to zase dal dlouhej ten film. A mám ho nechat na standard. Tak. Jak jsme se umístili? Já tam nejsem nikde jako. Tak nevím. Desítku, mám 13 míčů. Mám tam Ačkový herce. 10 míčů. Dáme skript, já bych chtěl unlocknout nějaký ten, ale nemám, jako horor bych chtěl natočit nějaký, ale nemám na to zatím points. Je to nějaký prachy, dobrý, se hodí. Leading, jo, ty mají hodně. Já počkám, abych si mohl vybrat nějaký ty
Nějaký téma zase. Tak. Jasně, se to rozložilo. Jasně, já můžu. Aha, jo, to jsem nevěděl, že můžu ještě. Ty jo. Co to má být akční, jo? Takhle to dáme asi. Uvidíme. A tak jako musíme, dám nějaký skript, ať udělá teda, no. Adventuru. Les. Ne. Vidí na měsíc. Ne, to napsal blbě. Ne, vlak. K naděje. Necháme to standard. Tak. Co tady máme dál? Akční, jasný. A... Dobrý, tak to by mohlo být. Jo, tady mi to ještě běží, tohleto. Tak. Vlak naděje, jasný. Tak, tohleto. Vlak naděje, ale bude se to odehrávat na lodi. Ale dobrý. Si myslím, že to lidem zamotá hlavy. Tady to klikání, to mi trošku tady vadí. Dobrý. Tak. Tam můžeme dát jakoby víc věcí. Jako tam můžu dát víc věcí teda? Jasně, to nemůžu dát, jasně. Jo, ten už to dodělal. Uvidíme. Ty! Jo, už jsem se lek. Tady je script complete. Dobrý, tady musíme jenom na festák. Děsivé dědictví. Jsme tam nebo nejsme? Jo, tady musím dát distribuovat nejdřív. Jo, právě kompletní ty práva k tomu, já nevím. Je to jako, nevím, už mi to nejde. Tak. Vlak naděje, jasný. Tak, já mám ho tady takhle. Jo, tady dáme teda, já bych chtěl natočit ten horor. Tady dáme úplně všechno, na max. Tak. Máme upgradey jak... Máčkový herce.
Takže jsme zase investovali do něčeho. 212 tisíc měsíčně dostaneme. Dobrý. Tak. Dáme prostě tady ty. Nevím, proč to nejde. Tak tady něco vytvoříme, nějakou. Jo, tady můžeme dát jasný. Action Director. Jsem úplně zapomněl. Tak. Dobrý. Potřebujeme ještě další point. Tady vytrénujeme trošku toho. Ten má dva. A tady už s tím nic neuděláme, jasný. Tak. Dáme ti trénink na trošku na kreat. No, tak nevím, co jsem to kliknul, ale dobrý. Dobrý, tak dáme tady ty, to jsou nejlepší. Tak. Máme docela hodně fans, tak jako si myslím, že by to nemuselo být tak špatný. Co se stalo? 1990 rok, nebo co? Jo. Nebude asi. Nejlepší tohleto. A, tak, takhle. To bych měl takovou poslat na dovolenou možná. Jo, tady se podíváme. 5 z 10, 5 z 10. Já otočím takový průměrný film, jako. Tajemný les, první film, který se mi povedl. Ale dobrý, ty plakáty jsou top. Tak se podíváme. Mám 7 míčů. A máme ty věci, takže si myslím, že to by nemuselo být dost tak špatný. Tak. A ty půjdeš na dovolenou si odpočinout trošku. Ať nabereš energii. A uděláš pak horor, až se vrátíš dovolený. Ok, dáme tohleto. On to musí být fakt jako top film. Musíme před vydáním filmu to tady trošku naboostit. Takže to, jo, jde to všechny jdou dobrý. Proto nemůžu, nemám na to prachy, dobrý. New script, bude to horor. Hlasy země. Tak, máme ho tam tady toho týpka. Tak. Vlak naděje. Tak prostě tohle to musí být prostě film. Jasný, speciální efekty, dobrý. Tady to máme distribuovat. Tak,
Ale ty procenta dáme jenom. Tak. Není žádnej ten. Mohli bychom ho vytrénovat trošku. Jo, to bychom mohli trénink, tyjo. Tady dáme technického specialistu a dáme mu trénink trošku tady na... Tady to. Nebo to anomálii, tyjo. To budou detektivové a... Tak. Uvidíme. Vlak naděje, jaký to má? 8 z 10? 8 z 10? 8 z 10. To je nejlepší vlak naděje a je tam dinosaurus. To jsem nechtěl. D plus, B minus, A minus. Ale jako jo. Ty, tak mi to muselo vydělat nějaký prachy, ne? První víkend jako dobrý. Jaký lidi taky mi to napustilo. Jaký fanoušky. Uvidíme, jak dopadnul ten skript. Dobrý. Uvidíme. Já nevím, no, jestli to jako... Já už tady nenabustím nějak víc. No to já to nechci vidět, radši. A to má 8 z 10, to je můj nejlepší film natočený. A... A takhle to dopadlo, tak jdeme točit ten horor. Hlasy země. Já nemůžu natočit lepší film, než... To je lepší prostě. Nebudeme na to spěchat. Jo, tady můžeme dát nový žánr, nebo teďka co tady to je. Máme tohle to radši, nějaký boosty. Dobrý. Tak můžu ještě jakoby nějaký skript. Já můžu ještě nabrat jakoby dalšího člověka, jo. Nebo nemůžu. Jo, že můžu přepsat. Tady toho teda najmu, jasný. Ale jako skript nemám žádný, tak jako já nevím. Tak to nechápu. Musím kliknout tady to. Máme Ačko. Já jsem dement, já to na to neklik. Do pytle. Ach jo. Takže dám mu ještě tohleto. No, dáme prostě Ačkový hvězdy, jako. Nemůžeme si dovolit, aby to byl propadák, tady ten horor. Tak. Je to horor, takže efekty musí být prostě... Tak. Tam takhle. Ne. Takhle to by mohlo být dobrý. Tak. Jsme na tom naše studio. Také investice se tam můžou jako... jo. Investuj a...
Tady to jako to klikání, to mi tady trošku vadí. Tam jsou ty boosty těch budov, takže to by mohlo mít úspěch. Tak, máme ještě scouting lokací nějaký. Doufám, že tady horor skončí dobře. Jo, ještě jsem mohl vstoupit na festiák, tyjo. Ne, není žádný. To zavřený všechno. Všechno tady napustíme. Tak uvidíme film Hlasy země. Jako tím nejlepší film. To musí být, tak dáme ho distribuovat. Budeme se držet při zemi. Na festiák máme taky zaplaceno. Tak co? 6 z 10. Takový je průměr, no. Okej. Okay. Ale Bčko dobrý, A plus. Akorát tamto jsem... Já jsem se chtěl kouknout, co tam, co jim tam vadilo. Jako kombinace anomálií detektivu a toho ten policajt tam prostě neseděl, no. To story, prostě musíme boostneme trošku story. Jo, ale nedostal jsem se tam, tyjo. Jsou tam lepší filmy. No a já si myslím, že na ukázku si myslím, že to stačilo. Rozhodně zajímavá hra. Dost odlišný oproti Movie Tycoonu, který vyšel před lety a už je to starší hra. Tam bylo přece jen takový víc možností, tady je to taková klikačka vyloženě, ale na nějaké krátké odreagování to rozhodně není vůbec špatný. Díky moc za sklenutí a zatím čau.